Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte z našeho programu, dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan doktor Josef Skála. Josefe, já tě tady vítám a přeji ti dobrý večer. Hezký večer tobě i všem posluchačům. Tak já jsem si tě tady zesílil. My jsme sice měli napsáno, že se budeme bavit o Chruščovovi, o osobnosti Chruščova Nikity Sergejeviče. Budeme. Ale nejdřív bych mě zajímal tvůj názor na to koronavirové šílenství a na to, já nemám rád to anglické slovo, já tomu říkám uvěznění. Uvěznění českého národa. Dochází k naprostým paradoxům a nesmyslům. Jak to vnímáš? Tak těch nesmyslů a paradoxů je samozřejmě celá řada. Hloupé je, že nelze šmahem odmítnout samou existenci nového koronaviru, přesněji asi nových koronavirů, protože paní doktorka Peková, jedna ze světově nejzdatnějších odbornic v dané branži, neskrývá svá zjištění, že nejde o mutace toho koronaviru, který udeřil někdy na přelomu roku 2019 a 2020, ale jde o už čtvrtý, úplně jiný kmen. A sama použila takového obrazu, že neví, z které jeskyně vylétá. Hmm. Spojím-li si to s jejím závěrem už z loňského jara, že ten koronavirus nemohl vzniknout samovolně, že není pouze úletem, tak řečeno, matky přírody, ale že v jeho sekvencích je naprosto zjistitelná lidská ruka, přesně řečeno genetická laboratoř, tak to dohromady vyvolává velmi nepěkné otazníky. Ale k tomu, na co se ptáš, odmítnout to šmahem nelze. My dva, nebo já určitě tedy, mám tu smůlu, že pochopitelně nejsem epidemiolog, vakcinolog a nic na ten způsob a nepřísluší mě vstupovat do odborné části té vzrušené debaty. No nicméně, i pro nás, kdo si nepatříme do té branže, jsou dostupná fakta, která by komisaře Vacátka přivedla k hledání motivu. Z jedné strany jsou to neuvěřitelné výdaje za operace spojené s koronavirem. Výdaje, které očividně mají někoho velmi bonifikovat a připustme motivovat i lékařskou a zdravotnickou obec, aby přednostně vykazovala, možná ne vždycky přesně vykazovala, jaksi COVID, protože ty nemocnice jsou bonifikovány až čtyřnásobně větší částkou za stejnou péči, pokud tam je uveden COVID nebo není. No a zároveň tady se protáčejí desítky miliard v různých komoditách, které tragicky naší zemi chyběly na prahu té krize, pak se doháněly jejich dodávky z různých zahraničních zdrojů, především z Asie, z Číny. A kdo si porovná prodejní ceny těchto přípravků nebo si pomůcek s cenami, které jsou prokazatelně známy od výrobců, kde například rouška stojí nějakých 30-40 haléřů, tak je jasné, že se to někdo neuvěřitelným způsobem balíkuje. No a nutně to u lidí vyvolává nepěkné dojmy, protože nouzový stav samozřejmě je legitimizací nákupu bez jakéhokoliv výběrového řízení. Po Praze běhají velice a po internetu běhají velice nepěkné indicie, nebo já nevím, i fakta o tom, kdože to má v rukou, a to velkou část toho biznisu, včetně o něch testů. Se těch otazníků je moc a člověk chtě nechtě, pokud by uvažoval jako komisař Vacátko, se musí zamyslet i nad obsahem toho, s čím přichází celá ta parta, jímž hlavním mluvčím je Klaus Schwab, zakladatel a lídr, abych tak řekl, Davoského světového ekonomického fóra. Já jsem si ty jeho texty některé opatřil, včetně té známé knížky, a to je celé jakési zásadní přeměně společnosti, v níž žijeme. Přeměně, které se sice nazývá sladkými slovy typu inkluzivní kapitalismus, ale když se do toho člověk začte víc,
tak i ten Schwab se svým spoluautorem fakticky přiznávají, že ta inkluze nebude spočívat v tom, že bychom snad my všichni byli vlastníky, podobně jako Gates a já nevím kdo. Ne, to spočívá v tom, že těch vlastníků bude mnohem méně. I ti, co vybudovali nějaké podniky, tak jak jsem pochopil, mají počítat s tím, že budou jaksi cosi kdesi jenom sdílet. A ten podíl nás, kteří nemáme žádné výrobní ani obchodní a podobné kapacity, může spočívat i v tom, že na nás zůstane nějaký nepodmíněný základní příjem, garantující pouze chléb a hry jako proletářům v antickém Římě, až na to, že u nás tím kromě chleba snad to bude i ten salám bez masa a hry nebudou v Koloseu, ale ta krev bude stříkat tedy z obrazovek některých televizních stanic, když to hodně zkrátím. Čili tady je ekonomická krize, která vychází z útrob samotného kapitalismu, o té vůbec není řeč. Celé je to přehrnuto z story o koronakrizi a znovu zdůrazňuji, já nepopírám, že tu ta nákaza je, ona tu skutečně je, ale ten způsob, jakým se to celé jak se interpretuje, má jak si zastřít viníky té krize ekonomické, má je schovat do mlhy a má legitimizovat kroky, které by za normálních okolností narazily na velice tvrdý odpor, ale při tom nouzovém stavu a lockdownu a, jak ty říkáš, uvěznění, samozřejmě možnost lidí se nějakým způsobem dávat dohromady a co si podnikat na obranu svých zájmů je velmi omezena. Je to velmi, velmi bizarní křižovatka a obavy, které mnozí lidé spíše cítí instinktivně, já se pokouším propracovat k jejich racionálním důvodům a bohužel tak si nemohu ty důvody popřít. Je to opravdu. Myslím si, že nad námi visí hrozba, jejíž dosah a důsledky docenit možná nedokáže v plné míře a nikdo z nás v tuto chvíli. Ano, to je daleko přesně tak, ono to je daleko horší všechno. Když jsi zmínil Klause Schwaba a tu jeho bandu z Davosu, oni tam v podstatě říkají i to, že to sdílení, to je jinými slovy sebrání soukromého majetku a oni už ten svůj velký reset rozjeli v plné parádě. Nejdřív se přeci musí zničit mobilita. No tak se zakážou v roce 25 se prej budou zakazovat ty klasické motorové vozidla, auta, budou jenom elektromobily. Ty elektromobily budou samozřejmě hodně drahé, takže si koupí jenom určitá vyvolená vrstva. Další je, už teď s tím přicházejí piráti, že je přece nemravné, aby důchodci žili v bytě 3+1, když chudáci migranti, které jim jde o život a utíkají o život, nemají kde bydlet, takže bychom měli sdílet, a nejenom sdílet byty, ale měli bychom sdílet i rekreační objekty podle nich a měli bychom sdílet i ty auta zatím. No, takže ono to spěje k tomu, že to sdílení nakonec donutějí, ale to se tě ptám, jestli se toho neobáváš, jak jinak než penězma. Oni už sociální před časem, nebo sociální demokrati, přišli s tím, že by se měl změnit systém platby za nemovitosti, daně z nemovitosti, a to nikoli se zastavěné plochy plus patra, ale určité procento z odhadní ceny té nemovitosti. A tehdy s tím přišel, myslím, pan ministr Mládek a jako názorný příklad říkal, že by takový ten rodinný dům 4+1, tak by ten roční daň z toho domku, což není nic velikého, byla asi 30 až 40 tisíc. A teď mi, Josefe, řekni, když si ten domek postavili rodiče, třeba za první prarodiče za první republiky, a že je tam už třetí, čtvrtá generace, kde mají vzít takové peníze na ty jejich nájmy, na ty jejich daně? To byl ten začátek. A nebojíš se, že oni to teď rozvenou ad absurdum, že ještě budeme my, kdo máme nějaký ten domek, takže budeme se toho rádi zbavovat?
Vyloučit se to nedá. A celá ta ďábelská intrika je pašována a inscenována způsobem, kterému zkušenější člověk vidí na nose, že nás chce postavit před hotovou věc. Prostě ve chvíli, kdy už pak se bránit bude velmi obtížné. A já se domnívám, že klíčovou metodou, klíčovým nástrojem toho, o čem hovoříš, je programová snaha, frontální snaha zahnat nás všechny do dluhové oprátky. Zahnat do dluhové oprátky fyzické osoby, zahnat do ní podniky, zahnat do ní stát, zahnat do ní celou veřejnou správu, veřejný sektor, to znamená kraje, obce a tak dále. A jakmile je někdo zadlužený, no tak je neuvěřitelně snadno jaksi likvidovatelný, vydíratelný a podobně. A já osobně si myslím, že nastane, nebo že hrozí, zkusme věřit, že nenastane, že hrozí takový vývoj, který velmi zaskočí českou podnikatelskou sféru, tedy lidi, kteří se takzvaně udělali v tom biznisu, počínaje privatizační jaksi érou, a drtivá většina těch podniků prostě bude zahnána na buben a pak budou polikány cestou takzvané kapitalizace pohledávek velice snadno, nebo zaháněny minimálně do velmi diskriminujících a nerovnoprávných a nesvéprávných podmínek. Mrzí mě to i u lidí a podniků, ale zvlášť tragické to bude v případě státu, protože stát v tu chvíli bude mít jaksi velmi omezené možnosti financovat svůj elementární, řekl bych, provoz a servis, počínaje bezpečností až po, co já vím, péče o staré a nemocné lidi, zdravotnictvím a tak dále. A pak si dovedu představit, že se stanou dvě věci. Zaprvé ti velcí hoši, zejména ti ze zahraničí a z části možná i od nás, přijdou s tím, že když to stát není s tou financovat, no, takže to oni vezmou do ruky, a jak jsme si stačili povšinout za poslední 30 let, cokoliv vzali do ruky, tak není levnější, ale mnohem dražší a méně dostupné pro normální lidi. A za druhé, já se obávám, a to Řecko nám ukázalo, že to není lichá obava, že jakmile se státní kasa vyprázdní, nebo dostane teda do úplně jiné pozice, než je dneska, a to hrozí během několika málo měsíců, tak jak si nám naši takzvaní strategičtí přátelé a partneři půjčí několikrát, no ale půjčí nám způsobem, o němž budou dopředu vědět, že jak si to splatitelné nebude, no a pak přijdou a budou si místo splátek brát hmotná aktiva. V Řecku, to jak víme, byly ostrovy, přístavy, tyhle infrastrukturní sítě, letiště a další jaksi součásti, velmi neurologické součásti státního nebo národního majetku. Česká republika stále není žádný žebrák. Stále je to, jsou tu věci, o nich je možné nás okrást. Já jsem přesvědčen, že psychopati, kteří jsou jaksi hybnou silou a iniciátory celé té ďábelské intriky, mají spadeno na něco jaksi tohoto typu. A moc mě mrzí, že stát se zabývá výlučně otázkami souvisejícími s tím, co jaksi na pořadu teď, tady a teď. To znamená, řeší, komu dát peníze, jaké odškodné a tak dále. Včetně toho, že se děje spousta podvodů a někteří podnikatelé jaksi najímají fiktivní osoby, které v životě ani neviděli, a berou na ně všelijaké ty prostě podpůrné, peníze z podpůrných programů. Ale nikdo zatím neřekl jednu jedinou větu o tom, co bude zdrojem obživy lidí, kteří o ní buď přišli, nebo přijdou v nejbližší době. A to bude případ 100 000 lidí, zvyklých leckdy i na poměrně důstojný život. Bude to mít obrovské psychologické a politické důsledky. Bude to živná půda pro těžkotonážní demagogy, milovníky jednoduchých řešení a také štvanic na nepravé viníky a tak dále. A dokážu si představit, že pánové Soros a spol
mají natištěno dost peněz na to, aby si takové rádoby politické lídry tady zjednali a dokázali jim získat jaksi popularitu a jaksi veřejnou známost natolik, aby vstoupili do politiky měrou, která nás možná zaskočí i nás, kdo tohle všechno tušíme. Tak já se toho obávám, mě to nezaskočí, protože podívejme se například paní Čaputové, prezidentky Slovenska, kterou půl roku před volbami neznal skoro vůbec nikdo a za Sorošovy peníze se oblepila země koule, teda Slovensko, a paní Čaputovou a Slováci ji zvolili, dneska toho litujou. Ano. Takže u nás tady už máme taky takového jednoho, on vypadá jako ještěr z mimozemských filmů a ten už prohlašuje, že je připraven na odpovědnost převzít za tuto zemi, co by premiér, mám na mysli teď předsedu Pirátů Bartoše. A protože Piráti od nepaměti uměli jenom jednu věc dobře, a to je krást, tak se obávám, že jenom padnou, a to je moje otázka, jestli se opravdu taky neobáváš toho, že zásluhou toho nezvládnutého koronaviru tady se nám dočela státu po volbách, pokud budou, tak se nám dostane ten člověk. Zatím to vypadá, že by to snad vyhrát nemusel, ale máš pravdu, že tak, jak bude narůstat rozčarování, obavy a vztek mezi lidmi, tak zejména mladší generace může tíhnout k tomu, že podpoří tyhle ty rychlokvašky politické řízené ze zahraničí. Bylo by to velmi, velmi frapantní situace a velmi riskantní situace. Takže já s tebou souhlasím, že si tuto hrozbu je třeba mít na paměti a něco proti ní udělat. Problém je v tom, že si výsledky voleb říjnových mohou znamenat velikou ztrátu pro ty subjekty, které by měly být aspoň z části jaksi garantem jakéstaké z obrany národního zájmu. A bohužel to, jak řídí boj s takzvanou koronakrizí, jim na prestiži nepřidává a máš bohužel pravdu, že to může nahrát těžkotrážným demagogům, kteří, když se dají dohromady s dalšími subjekty, které jsou očividně řízeny ze zahraničí, tak nás může stihnout něco na způsob vývoje na Slovensku. Souhlasím. Zeptám se tě ještě na jinou věc. Probleskává a prezident Zeman to naznačoval a řekl to na tiskové konferenci i Tomio Okamura, že by měl premiéru Babišovi měla by být vyslovena nedůvěra, měla by jeho vláda padnout a do voleb na půl roku, pokud budou, tak že by tady měla být úřednická vláda a dokonce jsem už zaregistroval, že by byl pověřen možná nebo pravděpodobně pověřen prezidentem Zemanem pan Primula. Tak jak to vidíš, tadyhle tu taktickou možnost? O tom se mluví už několik měsíců a moje poslední informace, a ty nemusí být jaksi zaručené, říkají, že snad od toho plánu upustili a že nynější premiér a jeho parta se rozhodli, že bude pro ně jaksi lepší, když zůstanou u kormidla až do voleb. Já se tím úplně nejsem jistý, že ta jejich úvaha je správná, ale to je na nich samozřejmě. Povídá se, že sestava vlády po volbách, pokud v nich ANO nepropadne nějak víc, by mohla být v podstatě ANO plus ODS, vedená nikoli nynějším předsedou, ale jeho českým Martinem Kubou, který údajně se stane předsedou ODS. A povídá se, že snad by záda jim takzvaně mohl krýt právě SPD, ale to je v hvězdách. Já se obávám, že obě levicové strany budou mít velký problém se do parlamentu dostat, čili to hřiště se bude jevit úplně jinak a pokud by se sestavoval vládu Hnutí ANO,
tak se bude muset ohlížet po partnerech asi tohoto typu. Tak já, jak znám názory SPD a znám je velmi, řekl bych, dobře za ta léta spolupráce, tak já se domnívám, že krytí zad, podobně jako to dělalo KSČM Andrej Babišovi a ČSSD, tedy hnutí ANO ČSSD, tak u SPD vůbec nepřipadá v úvahu, protože oni jasně deklarovali, že s těmito stranami demožumpy spolupracovat nebudou. A zatím, co znám Tomi Okamuru 6 let, tak zatím nikdy se nespronevěřil tomu, co říká voličům, nikdy, ani v jednom případě. Takže tady to bude ještě zajímavé, ale co říkáš, Josefe, na to, že podle toho schváleného pandemického zákona na celý rok v podstatě, tak je možnost tam i, protože součástí toho pandemického zákona byly ještě přijaty nebo byly projednávány dva zákony, nějaké krizové a bezpečnostní. A v tom jednom z nich bylo, že se dá odložit i všechny typy voleb o půl roku, a to i opakovaně. Nedomníváš se, že z páně Hamáčkova pera takovýto návrh vyjde právě při tom, co jsi říkal, že hrozí, že se tam už sociální demonstrace nedostane, že by mohli odložit volby? Podívejme se ve Švédsku, tam jedny volby úplně vynechali. A vládla tam nikým nevolený demokrati, sociální tam vládli místo 4-8 let. No, vyloučit se to nedá, co říkáš. Já si sice dokážu představit, že jsou někdy v životě země situace, kdy volby skutečně možná bude funkční lehce odložit, ale napsat si to dopředu do zákona, tak to opravdu vzbuzuje chtě nechtě podezření, že tím někdo sleduje docela konkrétní cíl. A internet, řada nezávislých zdrojů, jsou plné indicí o tom, že tito pánové jaksi změnili politiku v těžkotonážní kšeft. A že každý měsíc jim vynáší naprosto gigantické sumy, právě proto, že jaksi dodávají různé komodity pro naše zdravotnictví a tak dále a tak dále. Čili ten bezprostřední motiv tohoto typu si představit dokážu. Stejně jako si dokážu představit, že umrtvit to málo, co z demokracie u nás ještě bylo, se může hodit těm, kdo chtějí provést ten velký reset. S malým dodatkem, ten pojem reset se u nás překládá velmi nešťastně. Jakože to je nějaký jako znovu nastartování čehosi. Ne. Pravý smysl toho pojmu v daném kontextu a také v těch textech Klause Švába a dalších a paní Lynn de Rothschildové, která stojí v čele jakéhosi grémia, kde je zastoupený vatikánský papež spolu s Klausem Švábem a dalšími, je v podstatě vypnutí toho, co bylo doposud. A na, řekl bych, na něčem, na hřišti, na terénu, kde to dosavadní bylo anulováno tak či onak, probíhá jakýsi reset, ale úplně jiného typu, než, nebo má probíhat jakýsi reset, ale úplně jiného typu, než jaký byl civilizační model do té doby. To je správná interpretace pojmu reset. A dokud se toto nestane majetkem širší veřejnosti, tak může snadno věřit to, že někdo má dobrý úmysl, že se jaksi věci zadrhly a jsou, jaksi nefungují úplně a potřebují znovu nastartovat a všechno poběží, jak to bylo. Ne, cílem té operace, a ty to velice dobře víš, je pravý opak. Je přesně tak, zrušit, úplně zničit všechno a udělat z lidí, kteří přežijou covid, tak udělat totální otroky. Je tomu nakročeno už tímhletím lockdownem, jo, nebo tím uvězněním. A dokonce se už policajti vytahují, kolik uložili pokut, když někdo chtěl někam zajet. Jo, a přitom ale je to úplně nesmyslné. No, to by bylo na dlouho povídání. Ale poslední otázka, co se týče tohoto typu, než se přijdeme k tomu Chruščovovi. Josefe, co ty jak se ty díváš na to, že už předpověděl na březen další vlnu,
Bill Gates loni v září. A co říkáš na to, že nás budou následovat další a další vlny toho koronaviru, přesně podle toho, co říkala paní Peková, a proto oni ten pandemický zákon si schválili, nechali schválit na rok. A já se obávám, že v tomhletom uzamčení, uvěznění budeme celý rok. To je docela možné, ba svým způsobem pravděpodobné, ale k tomu, čím si tu otázku začal, bych rád zdůraznil ještě možná něco významnějšího. Kdyby bylo víc času a člověk by se na to víc připravil, tak bychom tu mohli asi oba dva vyjmenovat 10, 15, 20 naprosto šokujících indicí z let 2010, 12, 14 a tak dále, které v podstatě jak si směřovali k této pandemii, v nějaké podobě ji v podstatě jak si navrhovali a skicovali a všelijak jako vymýšleli. V té době se nic takového nedělo a tady najednou prostě se vznikaly tlustospisy o tom, že něco takového vznikne a jak na to reagovat a tak dále. Takže ano, tady to podezření, že opravdu nejde zdaleka jen o nějaký úlet matky přírody, nutně narůstá a je-li jaksi ta nákaza provázená a následována celou tou ďábelskou intrikou, tak potom člověk nutně si klade vážné otázky a klade si jej proto, že přeci my oba, většina našeho publika si pamatuje, že se před našimi zraky odehrály věci, jejichž interpretace prokazatelně odporuje skutečnosti. Mám na mysli třeba pád newyorských dvojčat 11. září 2001, od něhož uplyne letos rovných 20 let. Ale třeba i jaksi to tvrzení, že v Iráku zbraně hromadného ničení a kvůli tomu velká válka, žádné tam nebyly a tak dále a tak dále. Čili ty dnešní elity jsou prošpikovány psychopaty, kteří se neštítí strašlivých věcí. A já, těžko se mi to vypouští z úst, ale já bohužel nejsem schopen vyloučit, že i v pozadí celé té zdravotní krize je něco, co sledovalo nějaký cíl a není to jenom že to není jenom nedopatření, tak bych to řekl. Ne. A pokud to tak je, tak samozřejmě ti, kdo by, používám kondicionálu, byli v pozadí, tak si musí dát obrovskou práci s tím, aby to nikdy nevyplavalo na povrch a budou tedy mediálně a jinak nás masírovat způsobem, který vytvoří jakousi psychologickou bariéru, aby se lidé nedopracovali k jinému poznání. A popravdě řečeno, zdržuju trošku, ale když se zamyslíš nad tím, co se odehrálo před 20 lety v New Yorku, a také v Pentagonu a tak dále, tak je prokázáno desítkami naprosto špičkových amerických akademiků, profesorů a podobně, že ta verze o tom, že nějaká letadla řízená islamistickými magory, co neměly ani pořádné pilotní zkoušky, nemohla prostě ta dvojčata zbořit. Nejsi. A každý soudný člověk, který si to přečte, to ví a přesto jako se nechává v platnosti verze, která je prolhaná od A až do Z. Jo? Čili já po této zkušenosti si dovedu představit ty velice nepěkné věci v pozadí krize, kterou zažíváme. Řekl to velice krásně a pravdivě, protože ano, co se týče těch dvojčat, tak tam je tolik hmatatelných důkazů, například vysílání BBC, že jo, jak reportérka tam špatně načasovala ten svůj výstup a říkala, že spadla budova číslo 7 a ona tam ještě 20 minut stála. Tak. No ale tak bylo by toho hodně. A s tímhle tím koronavirem je těch indicií taky spousta. Ale někdy si uděláme pořád jenom o indicích. Dobře. A my jsme právě slíbili, že se budeme bavit o dost kontroverzní osobnosti.
a o osobnosti Nikity Sergejeviče Chruščova. O němž se teďka ví ve veřejnosti jenom to, že myslím, že to bylo v únoru roku 54, přepsal administrativně Krym z RSFR tehdy z Ruské federativní republiky na Ukrajinu. Ale on toho udělal ještě i víc. Jak ty vnímáš osobnost? Já vnímám osobnost, řeknu nejdřív můj názor. Já vnímám osobnost Nikity Sergejeviče Chruščova jako takového předskoka na Gorbačova. Tak to je názor všech seriózních historiků v Rusku a zdaleka nejenom v Rusku. On je bezprostřední podnět, možná to ani nezaznamenal Vladimíre, bezprostřední podnět, proč se bavit o Chruščovovi, dán jedním významným výročím. 25. února tohoto roku uplynulo rovných 65 let od Chruščova vystoupení na 20. sjezdu KSS, tedy komunistické strany Sovětského svazu, na téma kult osobnosti a jeho důsledky. To byl projev neuvěřitelně dryáčnický, který polil špínou, ne že osobu jenom Josefa Stalina, ale v podstatě jeho prostřednictvím celou etapu, která tak či onak byla spjata především s vedoucí rolí tohoto státníka. Škoda, že nemluvíme na kameru, já tu mám před sebou knihu amerického historika Grovera Fera, která se jmenuje Chruščov lahal. A to je, vyšla v roce 2011 prvně ve Spojených státech a Fer si dal tu práci a vzal ten Chruščovův projev z února 1956 a šel bod po bodu a vyvrátil úplně všechna tvrzení Nikity Chruščova. Vyvrátil je velmi detailně a fundovaně. Ten projev by obsahoval i takové nesmysly, jako hloupé urážky, jako že Stalin řídil válku podle globusu. Nebo tvrdil, že když nacistické Německo napadlo Sovětský svaz, takže Stalin ztratil nervy, běhal chvíli po Kremlu a křičel, že Leninovo dílo je s prominutím prosráno a pak se uchýlil údajně na svoji dáču a tam se spíjel do němoty údajně asi týden, až pro něj museli přijet a jak si on se líbí, obával, že si pro něj přišli, aby ho snad popravili, no a jakože se musel vrátit do práce. Všechno to jsou naprosto idiotské nesmysly. Já jenom, když už teda o tom začal tak krátce, koncem 80. let začal UV KSSS vydávat sborník, dokumenty a materiály jaksi KSSS a v jednom z prvních čísel se podařilo propašovat doslovné znění knihy Návštěv v kanceláři tehdejšího vrchního velitele sovětského. On trávil od 22. června brzkého rána, kdy mu zavolali, že k tomu útoku došlo, v té kanceláři 16 až 18 hodin každý den a dokládá to kniha příchozích a odchozích, jak se tam střídali maršálové, politici a tak dále. Ten Chruščov se neštítil prostě naprostých zhovadilostí. Ale možná k tomu, jaký zvrat jeho nástup v Sovětském svazu znamenal. Já začnu. On nastoupil, to se asi ví, Stalin zemřel počátkem března, v těchto dnech je to také kulaté výročí, 5. zemřel a ta krize zdravotní u něj nastala v noci z 28. února na 1. března. Spousta podezření, po mém soudu docela důvodných, že ta smrt nebyla až tak přirozená. Dokonce stopa vede právě k lidem, jako je Chruščov a tehdejší šéf státní bezpečnosti Ignatěv, což byl s Chruščov člověk a tak dále. Vyšly desítky knižních titulů. Já nechci s tím zdržovat ani zaujímat roli nějakého soudce, ale co je nesporné, že když Stalin zemřel a podařilo se krátce na to odpravit velice zvláštním způsobem i Lavrentije Beriu, což byl si šéf sovětského atomového programu i raketového programu a další prostě průlomu, díky nímž se podařilo odvrátit třetí světovou válku, tak Chruščov zrušil celou řadu věcí, projektů, které byly nastartovány. Uvedu aspoň dva asi z deseti.
První, už někdy od roku 1947, se na sovětském venkově masivně vysazovaly stromy a další, hlavně stromy, a protože sovětská nebo ruská planina je často velmi, velmi rozlehlá a když foukne vítr, tak odnášela úrodnou půdu a tak dále, tak prostě to se podařilo už do toho roku 1953 významně snížit erozi půdy a tedy zvýšit zemědělské výnosy. Stalin a jeho vedení připravili také projekt, který se realizuje až teď, protože Chruščovo zrušil okamžitě, a to je severní námořní i železniční, řekl bych, koridor, který je naprosto nezávislý na sousedních zemích a podél sovětského pobřeží, ruského pobřeží, jaksi může zajišťovat dopravu komodit lidí a tak dále. Chruščov se od svého předchůdce lišili tím, že banální zdánlivě detail. Každý ví, že když někde vystupoval Stalin, tak ty články a projevy si psal zásadně sám. Chruščov si sám nic psát ani nemohl, protože velmi špatně ovládali gramatiku. On se styděl něco někde napsat, až by se mu smáli. Takže pokud vstupoval do i přípravy nějakých dokumentů a svých vystoupení, tak to diktoval nějakým tajemníkům a ti to psali prostě spisovně a tak. Dnes je, nebo celé roky je, se traduje, že takové to rovnostářství, ta nivelizace a podobně, že to je nějaký pozůstatek, který žel socialismu opravdu škodili mnohdy, že to je pozůstatek jakéhosi stalinismu. Je to totální nesmysl. To zavedl až Chruščov. Za Stalina měli zemědělci velmi rozsáhlou možnost si na svých záhumencích chovat domácí hospodářské zvířectvo, pěstovat zemědělskou produkci a tržně ji zhodnocovat. Oni s tím běžně chodili prostě na trh. Sovětské území bylo protkáno tisíci různých družstevních a jiných menších podniků, které šily na míru lidem šaty, ženské jim prostě v oblečení a tak dále. To všechno zrušil Chruščov pod heslem, že teď to jako musí být všechno státní a řízeno nějak prostě stranou a státem. Stejně tak se mzdami. Mzdy a platy byly velmi diferencovány do roku 1953, aby motivovali schopné konstruktéry, ředitele, manažery, ale i přední dělníky, kteří prostě překračovali své plánované úkoly a tak dále. To všechno bylo zrušeno. A ten projev v roce 1956 sehrál mimořádně negativní roli. On byl přednesen na uzavřeném zasedání toho sjezdu. No ale to se samozřejmě rozkřiklo. Teď bylo řečeno, že si nikdo nemá dělat poznámky. No nakonec se seznámili s jeho obsahem některé delegace partnerských stran, včetně tedy Antonína Novotného a další, kteří tam byli za komunistickou stranu Československa. Ale závěr zněl, že se to má jako zatloukat. Jenomže se zmocnil jednoho textu toho už vytištěného pro uzavřený okruh projevu dopisovatel Reuters, který se jmenoval tuším Petty nebo tak nějak, a tento prostě donesl až britské rozvědce a odtud americké, a přes Polsko se ten text dostal do rukou Mossadu a Izraele a tím se to rozjelo. A strany, naše partnerské strany v západní Evropě byly uváděny do neuvěřitelně hloupé situace, protože se po nich chtělo, aby zatloukali, že takový projev je. Tak oni to disciplinovaně dělali. A pak byly blamovány tím, že text toho Chruščova projevu se objevil prostě úplně jinými cestami a oni se museli chudáci vyrovnávat prostě s tím, co se jim stalo. Vážnější je něco jiného. Mím důvodu dva bezprostřední následky. Počet členů některých komunistických stran, včetně té ve Spojených státech, ale i ve Francii, Itálii a podobně, zaznamenal během několika týdnů a měsíců pokles několikanásobný, protože těm lidem jaksi byl rozbit úplně obraz světa, který sdíleli a měli pádné důvody ho sdílet, tedy že Sovětský svaz
sehrál naprosto gigantickou roli v boji proti fašismu, za osvobození Evropy a tak dále. A najednou prostě byl lídr této gigantické etapy označen za bezmezného zločince a v podstatě idiota. Čínští komunisté a čínské vedení už na 20. sjezdu zaujali naprosto odmítavou pozici. Řekli Chruščovovi, že se dopustil zásadní, prostě použili i silnějších slov, v podstatě politického zločinu. Oni nikdy se nestotožnili s tímto pohledem, nikdy nepopírali, že i Stalin samozřejmě dělal chyby a že si za něj staly i věci, které se stát neměly. Ale tehdy v podstatě začala sovětsko-čínská roztržka, která velmi poškodila, řekl bych, celý, jak se tehdy říkalo, světový tábor pokroku, protože dvě velmoci, které byly oporou cesty prostě kupředu, tak najednou se rozhádali a čínští komunisté prostě řekli, ne, tohle od nás nikdy nechtějte, tím bychom si podlomili svoji vlastní roli doma, také když umřel Mao Tse-tung, tak oni se té chyby prostě nedopustili. Oni použili takové chytré asijské metody a řekli, že ano, Mao Tse-tung má velké zásluhy a staly se i věci velmi nepěkné, ale že to první výrazně převažuje a to minimálně v poměru 70-30. A na tom se trvali. A také podívejme se, kde je Čína dneska a kde byl Sovětský svaz za Gorbačova a Rusko za Jelcina poté, co, jak si správně řekl, na tu Chruščovovu obrazoboreckou manii navázalo Gorbačovo vedení a dovedlo jí do šíleného prostě konce. Takže Chruščova postava se do dějin zapsala velmi, velmi problematicky, velmi kontroverzně. U nás je ve zvyku, jak si ho vnímat jako lídra jaksi takzvaného oteplení, že jaksi lidé byli osvobozeni z těch pracovních táborů a z vězení někteří a tak dále. I to je pravda jenom z části, protože s tou iniciativou přišel po Stalinově smrti Lavrentij Beria a začal ji realizovat. Chruščov zlikvidoval i spoustu jiných perspektivních, řekl bych, směrů politiky. Jeden z nich je zvlášť jaksi citlivý a významný a málo se o něm hovoří. Sovětské vedení před Chruščovem přišlo s koncepcí vybudovat vlastní, bych, ekonomický a finanční rámec, když to tak nazvu, tehdejších zemí směřujících k socialismu a jejich spojenců a v podstatě ho změnit v jakousi protiváhu Bretton Woodského systému navázaného na dolar. To by změnilo už tehdy významně poměr sil ve světě. Velmi by to omezilo možnosti Spojených států diktovat svoji vůli prostřednictvím jaksi dolaru, když to zkrátím. Bohužel i to bylo prostě všechno zrušeno. Chruščov byl nakonec odvolán až v roce 64, kdy už ty jeho dobrodružné kousky překročily všechny meze. Připomenu alespoň dva. Tím jedním byl přechod od intenzivního zemědělského hospodaření tam, kde jaksi je černozem anebo jiná úrodná půda, k tomu masivnímu osvojení celin, tedy vzdálených dříve jaksi nekultivovaných území v podstatě v Kazachstánu a dál prostě na východ, které stálo obrovské peníze, chybějící jinde. A po krátké době, kdy tak ještě trošku to nějaké obilí neslo, to skončilo velikým krachem. A druhou epizodou, kterou těžko prostě lze pochválit, byla karibská krize. Chruščov do toho šel naprosto hloupým způsobem a když byl svět na pokraji jaderné války, tak z toho vycouval tak, že dokonce ani netrval na tom, že Amerika musí doznat veřejně, že výměnou za jaksi odjezd sovětských raket z kubánského území ona sama stahuje jaderné rakety v Turecku. To zůstalo utajeno, takže jaksi sovětský svaz a jeho spojenci zůstali před očima světové veřejnosti
v notně trapné prostě situaci. A ještě jedna věc bych tam dodal. Oni totiž taky nedokázali říct, ano, my stáhneme rakety, teda nepovezeme je tam, protože tam to bylo, ta krize byla vyvolaná blokádou a tím. A vy zrušíte Guantánamo na území ostrova Kuba. To se taky nestalo. Ano, ani to se nestalo, máš pravdu. A ještě jedna věc, Josefe. Četl jsem, když jsem se zajímal o vojenskou doktrínu, tak jsem četl, že právě Chruš za Stalina se budovalo poměrně silné černomorské a severomorské loďstvo. Jako příbřežní stát, takže je potřeba mít silné loďstvo. Chruščov od této doktríny ustoupil a tvrdil, že nepotřebuje Sovětský svaz tehdejší loďstvo, že se musí dát přednost raketám, ty to všechno jakoby zaštítí. A taky od té doby je, do dneska to trvá, dneska už teda se Putin snaží to loďstvo vybudovat, ale ono se to loďstvo v podstatě totálně od něho odvrátili a nepokračoval v něm ani Leonid Brežněv, takže a Gorbačov už vůbec ne, takže v podstatě Rusové žádné válečné námořnictvo odpovídající úrovně neměli. Teď se to teprve mění a urychleně se to napravuje. To taky dávají za vinu Chruščovovi. Ano, na tom je jistě velký díl pravdy. Chruščov byl posedlý od přelomu 50. a 60. let tím, že přeorientuje obrany schopnost nejenom Sovětského svazu, ale celé Varšavské smlouvy v podstatě od pozemních vojsk, letectva a námořnictva, které, jak správně říkáš, nebylo tehdy ještě tak zdaleka rozvinuté, na rakety. Mm. A to mimochodem vstoupilo velmi nešťastně i do ekonomického dění v Československu. Karel Kaplan, což je muž znalý, muž, který pracoval v 60. letech v budově UVKSČ a byl v těch rehabilitačních komisích, v 70. letech dezertoval do emigrace, odvezl si sebou na mikrofiších nebo jako obrovské archivní prostě bohatství a psal tehdy na západě knížky, které nám nebyly některé nakloněny, tak teď v posledních 30 letech vydal spoustu pozorovných titulů u nás. Ty tituly jsou tendenční, ale na rozdíl od jiných autorů, kteří jsou také tendenční, Kaplan alespoň pracuje prostě s fakty a se zdroji, a leckdy zajímavými. A on napsal také životopis Antonína Novotného, docela pozorovodný, a v tom životopise neváhá uvést záznam z besedy mezi Chruščovem a Antonínem Novotným v Moskvě, kdy Antonín Novotný tvrdě brání zájmy Československa proti Chruščově vrtochu, který prostě mu z ničeho nic oznámil, že ty obrovské zakázky na výrobu konvenční výzbroje, které měl československý průmysl a kvůli nímž byly vybudovány velké kapacity, chybějící pak jinde a tak dále, takže Sovětský svaz už prostě nebude potřebovat. Antonín Novotný měl tolik kuráže, že se s Chruščovem na toto téma utkal způsobem, který si těžko dokážu představit u kteréhokoliv českého představitele, dnes třeba v Bruselu nebo v Washingtonu. Musím uznat, že oceňuji, že i Kaplan tento záznam prostě z té besedy zveřejnil. Ale u Chruščova je ještě jeden moment, který já bych málem zapomněl a zkusím to dohnat, který je zvlášť jako nepěkný. On se postavil v roce 1953 a v následujících letech do role jakéhosi hodného strejdy, který bude napravovat neoprávněné politické procesy, popravy a tak dále. Měl k tomu ve finále mimořádně mizivé morální právo. Chruščov byl z těch, kdo byl to velký řízek, vyřizoval si účty se svými konkurenty metodami Jagody, Ježová a tak dále. Podle některých zdrojů má na svědomí osobně život zhruba 140 až 160 tisíc lidí. Čili on, když začal vykládat o kultu osobnosti a krutostech a podobně, tak očividně si mil
pracky od krve až po lokty na účet prostě někoho jiného. A ty nynější zdroje, já musím velmi ocenit nezávislou ruskou historiografii, která se do toho pouští velmi koncentrovaně, kvalifikovaně, fundovaně. Ne všichni samozřejmě, ale někteří z těch historiků svůj opravdu dávají práci, aby to měli vyfutrováno prostě zdroji a tak dále. Tak tam prostě se například vyjevila úplně jinak ta celá nepěkná epizoda z roku 37 a z části 38 kolem velké vlny politických procesů i poprav, kdy se ukázalo, že bezprostředním podnětem byla snaha Stalina, Molotova a dalších lidí z nejvyššího vedení zavést nový volební zákon na základě nové sovětské ústavy. A ten volební zákon by umožňoval si navrhovat i alternativní kandidáty. Ne snad každému z ulice, ale odborům, co já vím, ženské organizaci, sovětskému svazarmu, který se jmenoval Osoviachim, a dalším prostě kolektivům tohoto typu, pracovním kolektivům. Když se to domákla skupina jako Chruščov, těch regionálních stranických šéfů, tak podlehla děsivé palice, protože jí došlo, že by se mohlo snadno stát, že místo nich se poslancem nejvyššího sovětu stane někdo úplně jiný. A přišli s teorií, že takový volební zákon by tragicky ohrozil Sovětský svaz a vedl by ke kontrarevoluci a že všude zvedají hlavu jaksi nepřátelé a tak dále. Spor mezi autory toho zákona a těmito regionálními partokraty, jak se jim někdy říká, trval nějaký čas. Nakonec to vedení sovětské pochopilo, že v ústřední výboru strany lidé jako Chruščov by v této otázce měli většinu. A Stalin s Molotovem na poslední chvíli z toho záměru prostě upustili. No, takže Chruščov měl ruce od krve a pak to sváděl na jiné. A pak je tam ještě jeden motiv, ten je také velmi důležitý. A o tom je napsána spousta poučených textů, v poslední době zejména. Na sklonku Stalinova života, jak známo, on neskrýval, že je velmi unaven prostě tou svojí dosavadní prací. Po dlouhé desítky let za války neměl jediný den dovolené, pak měl nějaké zdravotní trable a tak dále. Tak věděl, že musí nějakým způsobem si tu moc delegovat a přenést už na nové lidi. A on byl stoupencem řešení, které by v rukou strany ponechalo výlučně výchovnou práci mezi komunisty, výběr lidí prostě do nějakých nomenklaturních funkcí a podobně. Nicméně reálné řízení ekonomiky, obrany a všech, řekl bych, společenských sfér chtěl ještě víc přenést jaksi do vlády a státních institucí. A on si do těchto funkcí uměl vybrat mnohdy mimořádně schopné lidi. Vzpomeňme Alexeje Kosygina, který se významně podílel na přesunu tisíců sovětských podniků ze západní části, západní území, někam až na Sibiř. Ustinova, který se hrál významnou roli. Ale Berry a spousty dalších. A to se Chruščovova skupina se domákla, že právě na přelomu února a března roku 1953 mají být uvedeny do pohybu změny, které by tohle všechno dostali o celý stupeň ještě dál. Čili tam byla otázka buď a nebo. A ta Chruščová skupina těch partokratů, kteří by rádi strkali nos do všeho a přitom nenesli za nic odpovědnost, tak musela velmi spěchat. A tam právě je spousta otazníků, proč té smrti došlo, jak té smrti došlo, proč krátce na to byl zbaven života i Lavrentij Beria a tak dále. A proč se moc přesunula do rukou lidí, kteří z hlediska svého intelektu, rozhledu, strategického uvažování a dalších klíčových parametrů na státního předáka velmoci nesahali svým předchůdcům ani po kaničky. Ano, on se tam bál Chruščov hlavně vlivu Malenkova, takže potřeba ho taky dát pryč a hlavně on měl šílený strach z Berii. Tady se teď dělá z Berii, se tady dělá z Růda, která byla za tou Čekou anebo NKVD a takhle. Ale ty jsi správně říkal, to nedělal Beria, to dělal Ježov a Jagoda, ty svinstva. Beria byl nominován do vedení
represivních složek po Jagodovi a Ježovi, když se ukázalo, že roztáčeli vlnu procesu právě vedených i motivací lidí jako Chruščov neuvěřitelným způsobem a kdy bylo třeba prostě s tím skoncovat. A také není pravda, že by Beria byl v čele represivních složek po roce 45. To se furt říká, že on nějak velel gulagům a tak dále. To vůbec není pravda. Ne. On dostal už za války za úkol tak si vydupat ze země atomový program a raketový program a některé další klíčové průlomy z hlediska obrany schopnosti. A ministerstvo vnitra i státní bezpečnost byla v rukou úplně jiných lidí. V poslední fázi z toho Ignatieva, který byl mimochodem Chruščovým člověkem, jo? Takže celá ta story je prostě úplně jinak. Na závěr jenom trošičku do našich vod. Jak by si hodnotil působení prezidenta Novotného? Teď si asi u někoho blížím, ale pravda je mi, jak říkal Aristoteles, pravda je důležitější než Platón, jo, tak Antonín Novotný patří k postavám, které jsou nejvíce demonizovaným jaksi z našich moderních dějin, a to z velké části neprávem. Antonín Novotný byl velmi skromný, šíleně pracovitý člověk, když se tomu říkalo jako třídní instinkt, on ho měl, on skutečně vyrostl z dělnického prostředí a zůstal s ním mentálně jinak, prostě velmi spjat. Konec konců celá ta vlna nového umění, filmového, hudebního a tak dále, která u nás vyrostla jak houby po dešti v 60. letech, tu jak si přivedl nebo umožnil tohle všechno přístup lidí, jako byl Antonín Novotný. On byl tehdy šéfem, on tomu nebránil a dával tomu zelenou. On vytvořil i týmy při ústřední výboru strany řízené velmi sečtělými lidmi typu Zdeňka Mlináře, Radovana Richty, ale teda Otyšika. To, že pak někteří mu cukli kobercem a zachovali se k němu nepěkně, to je pravda, ale nesporné je, že on chtěl opírat politiku strany a státu o vědecké analýzy, že chtěla, aby v tom měli velmi významné slovo lidé, kteří v těch oborech opravdu něco znamenali. A Antonín Novotný tomu nikdo také nemůže jaksi odepřít. Vykonal vše proto, aby sovětská armáda na našem území nebyla. Opak po něm chtěl už Chruščov, později i Brežněv. A on vždycky to odmítal s tím, že říkal soudruzi, já chápu, že na druhé straně železné opony jaksi narostla vojenská síla, a to je třeba vyvážit. Tomu já rozumím. Ale naveste k nám dobře vojenskou techniku, která to vyváží, ale netrvejte na trvalém rozmístění nebo permanentním rozmístění vašich ozbrojených složek u nás, protože to do jisté míry neguje obrovský politický kapitál 9. května roku 1945. Sovětské vedení Antonína Novotného přesvědčit nedokázalo a leckdo je názoru, ale co nasvědčuje tomu, že jaksi útok na Antonína Novotného na přelomu let 67-68 byl tlak na to, aby tu vznikla situace, která rozmístění sovětských vojsk na našem území prostě umožní. Obávám se, že na tom je velký díl pravdy. Já jenom, protože mám už 20. hodinu čas přestávky, tak jenom řeknu, že můj otec, který dostal Jáchymov z Barboru důl, tak o Novotném říkal, že za prezidentování Novotného byl v republice klid a pohoda. A to byl člověk, který vůbec neměl rád komunisty a KSČM, měl k tomu důvod. Ale byl to opravdu, a opravdu si, byla to nejkrásnější doba, co se týče hudby, filmu, kultury. Vznikly tady nádherné věci, ale hlavně, Josefe, my jsme byli mladí. Tak, to samozřejmě taky, ale vzpomínáš si, než půjdeme si odpočinout na chvíli, že když se to převalilo po tom roce 68, tak někteří lidé v Praze nosili odzáčky s nápisem Sorry Tony, aby tak to jsem neviděl. Došlo, že když tak chtěli odvolání Antonína Novotného, takže vlastně prohloubili.
Tak to jsem neviděl, ty značky, ale že mu říkali krásný Tony ve světě, to vím. Ano, on byl po Kennedym hodnocen jako druhý nejpohlednější vrcholný státník. Ano, ano, ano. Takže Josefe, zůstaň připojený, já tě jenom tady stáhnu a ve 8:45, vážení přátelé, budete moc volat do studia na telefonní číslo 731 720 756 a nebo psát SMSky na totéž číslo a my si teďka dáme do 8:45 přestávku. Takže Pepo, ve 8:45 se budu těšit. Ano, budu zpátky. A je po přestávce a já volám Josefa Skálu, jestli se slyšíme. Slyšíme se výborně, Vladimíre. Takže ještě jednou hezký večer, taky přeju. A než dám prostor vám, vážení přátelé, tak tady mám ještě jeden dotaz na Josefa Skálu, který se týká současnosti. Josefe, my jsme se posledně bavili o tom, že by měl KSČM, aspoň ty jsi se o to usiloval, udělat nějakou tu volební sjezd, třeba i elektronicky, aby se konečně začala řešit ta neblahá situace uvnitř vaší strany. Jak to vypadá? Vypadá to tak, že dneska jsme obdrželi dopis prvního místopředsedy ústředního výboru Petra Šimůnka, že s ohledem na nový nouzový stav se ruší zasedání ústředního výboru 13. března, ruší se sjezd, který se měl odehrát jednodenní v Brně 27. března a snad na týžden 27. března má být svoláno zasedání ústředního výboru do Nymburka, což tam je takový sál, kde my míváme, měli jsme tam posledně i sjezd, větší sál, z části ta budova nějak prostě je s námi spojena a tam má být na pořadu rutinní otázka, to znamená výroční zpráva finanční, která musí být předložena státním orgánům, Berňáku tedy, kterou musí schválit ústřední výbor. A v tom dopise se uvádí, že v kondicionálu, že možná také personální ta volba nového vedení. Takže možná. Já zatím znám jenom tento dopis. Na mě to působí dojmem, že stávající předseda dělá vše pro to, aby byl předsedou co nejdéle. Dostávám signály, že snad mu někteří radí, aby to vydržel až do voleb. Tak pokud na sebe chce převzít tuto odpovědnost, bude to jeho odpovědnost. No. Já nevím, jestli se podaří na tom něco změnit, uvidíme. Protože je fakt, že když ke změně by mělo dojít, co já vím, v květnu, v červnu, a volby jsou 8. a 9. října, tak jaksi, aby se ta změna promítla do úplně nové tváře strany, do její nové politiky, aby si toho lidé, voliči, stačili dostatečně všimnout. Uvážíme-li, že červenec a srpen jsou do jisté mrtvé měsíce, takže by ta šance byla velmi, velmi omezená a tomu, kdo by se stal novým šéfem strany, by se snadno mohlo stát, že mu spadnou na hlavu následky 16 let práce jiného předsedy. Takže je to mimořádně hloupá situace. Je to opravdu mimořádně hloupá situace. A já, když jsem se nedávno díval na ty výsledky toho výzkumu veřejného mínění, tak tam na tom KSČM nebylo dobře, stejně jako sociální demokracie. A obávám se, že tím váháním ve straně KSČM, tak že si jenom zatloukají další hřebíčky do rakve. No, těžko se s tím polemizuje, Vladimíre. A navíc ještě jedna otázka by mě zajímala. Problesklo se, že pan Petříček, ten je, víme o tom, že je řízený panem Pochem, tak že teď oznámil, že se bude ucházet o místo předsedy sociální demokracie právě z toho důvodu, že ty preference sociální demokracie nejsou zrovna moc povzbuzující. A já se domnívám, že pokud se pan Petříček stane předsedou sociální demokracie, takže to bude zkrátka do nicoty. No, to je velmi pravděpodobné a zároveň ale jsem zaznamenal signály, že to je takový demonstrativní nějaký krok, který údajně v sociální demokracii
nemá širší oporu, tak nevím. Mm-hmm. Máš pravdu, že pokud by se stal pan Petříček předsedou sociální demokracie, tak by z toho byla už opravdu groteska. To jako... Protože, co si budeme povídat, já neznám horšího ministra zahraničí, než je Petříček. A to prosím od roku 1918. A to prosím od roku 1918. Ano. A to jsem si myslel, že nemůže být horší minister zahraničí, než byl Karel Schwarzenberg. No ale jak je vidět, tak pravdu má Mark Murphy, který říkal, že nebo Murphy, že když si myslí člověk, že už nic nemůže být horšího, takže to horší přijde. Tak, tak. Tak dá, podíváme se na... Jo, ještě jedna otázka, to jsem se tě zapomněl zeptat. Co se týče současné teda doby. Četl jsem dneska názor, že lidé přestávají věřit tomu a začínají toho mít plný zuby, že už vůbec nevěří vládě. Já se jim nedivím. Oni ohlásili včera, že karanténa u rodin se bude, já nevím, 3 neděle. Teďka den na to zase odvolali, že tam bude jenom těch 14 dnů. Tak jak te se díváš na tyto protichůdné prohlášení naší vlády? Teď oni dělají všechno proto, aby tu důvěru u lidí neměli. A druhá otázka, dočetl jsem se dneska, že lidé to uvěznění vydrží maximálně na ty 3 neděle, jak to ohlásili. A pokud by řekli, že to bude delší, tak že už by asi v nich bouchly saze. Ve mně už bouchají saze teď. No, to všecko může být, Vladimíre, pravda. Blbý je, že na konci tunelu se nerýsuje žádné světlo. Já se obávám, že když lidech bouchnou saze pro důvody docela pádné, já jim rozumím, takže to může vést k dalšímu ještě zhoršení všeho prostě kolem nás. Že může vyskočit, ať už reálná, nebo z části jenom hlášená jaksi křivka té nákazy, a může to způsobit zdravotní trable a úmrtí spousty lidí. Já si myslím, že lidé instinktivně cítí hlavně to, o čem jsme se bavili v úvodu. Že se jim co si tady vykládá, pak každou chvíli sedí někdo na fotbalovém zápase nebo v hospodě odchycen, jak si z toho dělá legraci. To v lidech nutně vyvolává dojem, že buď pánové tam nahoře jak si lžou, anebo mají nějaké vlastní způsoby, jak se ochránit před virem, které nezdílejí s populací okolní. Já tomu nechci přitakávat, ale já chápu, že v lidech potom tyhle zkratky se hromadí a blbý je, že se nic nehýbe z místa. Že to je, jak říkáš, chaos. Na tom chaosu je zřejmé, že se tam přetahují mafiáni o velké peníze. To údajně vybuchuje i na zasedání vlády, což je teda skandál naprosto nevídaný, aby se klíčové postavy vlády hádali, kdo má za zadkem většího mafiána, pokud jde prostě o to, že má převzít odpovědnost za distribuci a nevím čeho. Já vůbec nechápu, proč to mají dělat nějaké privátní firmy, když státní aparát je více než dvojnásobně větší, než byl do roku 89, je vybaven obrovskými technologiemi, budovami a tak dále, neodpovídá za řízení ekonomiky a za jiné věci, za které odpovídal za socialismu, a přesto zadává tyto úkoly zase někomu jinému. Mm. Takže to lidé nějak si dávají dohromady, vybuchují v nich saze, ty saze mohou vybuchnout velmi nešťastně přitom. Jo. To je to nejhorší, že to na věci možná nic nezmění a může to vést k ještě vážnějším prostě následkům. Tady se nerýsuje žádná konstruktivní alternativa a to bohužel je i velká vina jaksi opozice zleva, která by s tou alternativou měla přicházet. Navíc já naprosto nechápu, že tady máme například, teď jsem se dneska dočetl, že má velmi dobré výsledky při léčbě to těžkého průběhu covidu ten nemocnice u svaté Anny v Brně,
kdy používá ten lék Ivermectin. A dneska jsem se dočetl, že obdržela nemocnice 10 000 dávek tohoto léku. Já se divím, a to je moje otázka na tebe, proč už tady nejsou lékárny zahlceny neoprenosinem nebo jeho deriváty, třeba neosinem forte, nebo tím Ivermectinem, aby si to lidi mohli koupit a sami si mohli ho nasadit při té nemoci. A vždyť třeba ve Vrchlabí zemřela celá polovina domova důchodců na ten covid, ale přitom nedostal nikdo z nich žádný tento lék, mám teda na mysli teďka ten Ivermectin. Tak ta rovnice má více součástí, no a tou druhou takový významnou součástí je to, že pod vedením paní Ursuly von der Leyen a dalších gigantů ducha z Bruselu, my tady tancujeme jako jakousi podivnou mazurku, máme dostávat injekce, které jsou velmi nedostatkové. Paní Angela Merkelová se odmítla nechat očkovat vakcínu od AstraZeneca. Na injekce AstraZeneca jsou ohlasy často děsivé a nechci to dovádět do důsledku, abych nejenom ohlasy, ale následky. Údajně desítky mrtvých v Norsku a na Slovensku nebo kde a tak dále. Nechci to dala rozvíjet, abych se ještě nemusel s tou firmou snad soudit. A kolem toho Sputniku také, no tak já mám přátele v Rusku, můj skvělý přítel, letos mu bude 78 let, absolvoval obě dávky té vakcíny, říkal, že nepocítil sebe menší zdravotní trouble, čili jako rybička, nic se ho nechytilo a říká, že je dneska běžnou praxí, že Češi přilétají do Šeremetěva. Na cestě z Šeremetěva do Moskvy je prý několik míst, kde je možné zastavit z toho taxíka nebo z čeho, nechat si hvíznout injekci a dál. A tam je injekční turistika ve velkém a u nás se přetahují státní instituce o to, jak moc se mají hrbit před jakousi evropskou lékovou, jak se jmenuje, agenturou, jestli musí počkat, co ona jako řekne, nebo nemusí počkat a tak dále. Hezky to napsal Petr Hampl. To je člověk, který je to můj přítel, přitom světonázorově jaksi je ode mě v některých otázkách docela daleko. A v posledním rozhovoru, tuším, že v prvních zprávách, se ho zeptali, jak by to bylo v minulosti a on řekl, no za Husáka by stát sehnal potřebné vakcíny kdekoliv, okamžitě a zaplatil by za to i prostě peníze, které by bylo potřeba, jenom aby se o lidi opravdu postaral včas. To řekl Petr Hampl, který není žádný komunista. Takže bohužel tohle je mozaika, kterou si lidé asi nějak vyhodnotí. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy, já vás moc zdravím vašeho hosta a chtěl bych panu Skálovi moc jako poděkovat za krásný pohled s panem Pederem Staňkem, který myslím, že nějak měl v lednu jako po telefonu. Bylo to teda úžasné, že jsem si úplně jako poslechl, takže opravdu smekám klobouk před jako znalostmi obou pánů. A chtěl jsem si jenom zeptat, jaký je názor vašeho hosta. Teďka zrovna právě běželo v rádu taková debata, jestli ta situace, že v Praze otevírat jako gymnázium soukromé paměť národa. A má tam být v podstatě určitá taková, samozřejmě tam se vypadá školní docela jako vysoký, jaký je prostě jako názor na případný potom absolventy této školy. Děkuji moc a budu poslouchat. Díky, naschle. Díky moc za ocenění rozhovoru s profesorem Staňkem. Chci slíbit posluchačovi a všem celému ostatnímu publiku, že pan profesor Staněk bude naším hostem v nejbližších týdnech znovu a chce hovořit zejména o ekonomice post-covidové, na což se velice těším. Pokud jde o tu školu, přiznám se, neznám tuto kauzu natolik konkrétně, abych se mohl nějak prostě kvalifikovaně vyjádřit. Má-li to být odnož paměti národa, no tak to zřejmě bude velká nalejvárna dějin zmrzačených nepoznání. Přesně tak. Přibude nám lidí zmanipulovaných už od puberty velice zlou a proradnou a prolhanou propagandou.
Je to tak, protože právě proto to soukromé gymnázium otevírají, aby se tam mohli prezentovat ti prznitelé našich dějin. Jdeme další telefonát. Stište si rádio, prosím, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapaje, zdravím vás, zdravím posluchače a hlavně zdravím pana Skálu. A já jsem mám dotaz, jestli by mohl vysvětlit pan Skála tak nějak poválečný rozdělení. Pan Stalin, to je jedno, ale jako vítěz vlastně nabídl Rakousko, i když ho osvobodil on. Nabídl další území, který osvobodil. A rozdělil, Berlín byl rozdělen mezi Angličany, Američany, Francouze a Sovětský svaz. Proč místo teda Francie byla jasně zrádná, která vlastně podpořila vlastně Hitlera. Británie se bránila, dejme tomu, ale tu část Berlína mohl klidně dát nám. My jsme byli poškozeni taky. No. To je to svinstvo, který normálně fakt nechápu. A ať Dobře, pane Vásově. Vzali, samozřejmě, všichni se toho vzali a zbyli tam bohužel jenom Američani proti Rusům. Faktem je, že nesouhlasím s tím a je to... Vlastně oni nemuseli ten Berlín vůbec dávat do prčic, kdy tam museli potom dělat leteckou cestu. Ten mohl být celý ruský. Díky, hezký večer. To je pozvánka do diskuze, která, nebo k výkladu, který měli být úplnější, tak by musel zabrat 20-30 minut. Omlouvám se posluchačovi, že nemohu blokovat ostatní zájemce o debatu. Zkrátím to asi tak. Pojmy studená válka a železná opona se zrodily v jazyce anglickém a nikoli ruské. Jo, tedy rozdělení Evropy na dva bloky se všemi následky, které to sebou přineslo, byly iniciativou západu a nikoli východu. Sovětský svaz chtěl udržet i Německo jednotné, chtěl samozřejmě, aby bylo zásadně denacifikováno, demokratizováno a jaksi demilitarizováno. Naráželo to na odpor Spojených států a dalších západních zemí. Stalince a sovětské vedení se k té myšlence, k tomu návrhu vraceli znovu a znovu. Pokud je o Berlín, dneska je v módě ten rozdělený Berlín popisovat onu situaci v roce 1948, kdy tam skutečně byl letecký most do Tempelhofu, tedy té části, nebo letiště v té části Berlína, která byla v rukou západních okupačních vojsk, jako nějaký zběsilý vrtoch sovětského vedení, není tomu tak. Tam došlo k měnové reformě, kdy Němci, mimochodem, zdůrazním částku, která Leckou asi šokuje, Němci v západní části Německa dostali místo peněz, které všechny měli, 60 marek každý. Tím to končilo. 60 marek, takže když někdo komentuje naši měnovou reformu v roce 1953, tak by měl zvážit i takovéto věci. A tam se lidem zůstaly peníze v západní části, které platili stále ve východní Berlíně. Takže oni vyrazili masivně skoupit za ty peníze všechno, co tam bylo. Jistě, že tři roky po válce a po dobití Berlína v té těžké bitvě, tam byla situace prostě velmi, velmi jaksi napjatá a každý nákup něčeho prostě hodnotného, no alespoň k jídlu a tak dále, byl krokem kupředu a teda. Tedy velmi to zkrátím. Nebyl to politický východ, nebyl to Sovětský svaz, který by Evropu a Německo rozdělili. Původní plány angloamerických prostě politiků byly vůči Německu mimořádně brutální. Oni ho chtěli rozkouskovat na maličké státečky, v podstatě se o něj nějak podělit. A jeden ze záměrů dokonce velmi vážně uvažoval o masivní sterilizaci Němců, aby se nemohli dál množit a tak dále. Nic takového, jak si Sovětský svaz plánu neměl. Je znám Stalinův výrok, že Hitlerové přicházejí, odcházejí, ale Německo prostě zůstane Německem. Jestli mohu takto krátce. Tak já jenom dodám, že teď nevím přesně, který západní politik to řekl. Mám takový matný dojem, jestli to nebyl De Gaulle,
který varoval před spojením východního a západního Německa, eventuálním s tím, že jakmile se Německo stane silným, začne být opět agresivní a bude mít mocenské choutky. Jak známo, Německo se spojilo, ovládá Evropskou unii a mocenské choutky má na založení v podstatě tady nadnárodního superstátu Evropské unie. To je velmi maličký vstup ještě, Vladimíre. Ano. Ano, dneska to tak samozřejmě je. Poté, co do Spolkové republiky Německo byla nasypány miliardy dolarů, aby byla vytvořena protiváha, poté, co Spolkové republice Německo ještě za 50. 60. letech bylo umožněno znovu se masivně vyzbrojit a tak dále. Ten sovětský plán mířil k pravému opaku, to znamená ponechat Německo jednotné, ale tvrdě trvat na tom, že nemůže se militarizovat, že se musí zbavit moci spřeženců nacistického režimu a tak dále. Na to nedošlo. A mimochodem tomu z toho se velmi bál Konrad Adenauer, což je citováno i v jeho západních životopisech. Jeden vyšel velmi objemný u nás. A kdo přiznává zcela bezelstně, že měli strach ze sjednoceného Německa, protože by takto teda samozřejmě koncipovaného a drženého na úzdě, protože by v podstatě rozšířilo náš, no, východní, abych tak řekl, východní sféru vlivu, píše velmi otevřeně ve svých memoárech, jednom ze svých tlustospisů, Henry Kissinger. To jsme nebyli my, kdo by se bál takto sjednoceného Německa. Bál se toho Západ, protože věděl, že by nemohlo se stát Německo nástrojem agresivní politiky vůči východu, tak jak se stalo. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, děkuji vám a panu Skálovi za skvělý pořad. Chtěla jsem se zeptat, zdaví pan Skála o tom, že je pronajatý Karlštejn. Děkuji, hodně zdraví a hezký večer, píše Iva. Přiznám se, že to nevím, ale co vím je, že například Hora Říp je v rukou jakési dámy žijící Margaret 60, Lobkovic. Tak, žijící někde ve Spojených státech a do 62 hektarů. Ústecký kraj odmítl zaplatit za ten pozemek 23 tuším milionů korun. A my s Lenkou Procházkovou a s dalšími vlastenci pracujeme z podnětu jednoho moudrého muže z tamních končin na vzniku jakési iniciativy. Nevím, jestli se nám to podaří, ale že bychom uspořádali podobnou sbírku jako na výstavbu Národního divadla v 19. století na vykoupení Hory Říp. A že by, Vladimír, ty to pak můžeš i samozřejmě popularizovat. Já myslím, že Lenka by byla skvělý lídr naší party a že možná bychom tak si Lobkovice dostali i do takové zvláštní situace, kdybychom se mohli veřejně tázat, zda se považují za české vlastence a pokud ano, zda by nechtěli slevit třeba ze svých cenových nároků a vrátit lidu České republiky památnou Horu Říp jako symbol české státnosti. Tak ona, ta Hora Říp, byla vrácena v roce 2009 naprosté tichosti a klidu jako náhradní pozemek, a protože nikoho z těch úředníků nenapadlo nic lepšího, než jako náhradní dát nějaký kopec, který nikomu nevadí. A ona to nabídla, skutečně ta Margaret Lobkovicová, to je ta druhá větev těch Lobkoviců, tak ta to nabídla Ústeckému kraji a Ústecký kraj řekl, že za symbolickou jednu korunu by to převzal a jako by to obhospodařoval, a ona za to chce právě o něch 23 milionů korun. No, tak a co se týče toho Karlštejna, tak Karlštejn byl pronajat už někdy okolo kolem roku, ještě před rokem 2000, na 99 let německé firmě, která ho za velmi přísných podmínek, to znamená veřejný přístup, a nevím, se obhospodařuje. Takže na 99 let to je pronajaté německé firmě. Název si nepamatuju, samozřejmě. To jsem ani já nevěděl, to je pěkná ostuda. Ano, je to tak, Karlštejn, takže tady aspoň vidíme, jak se ti naši papaláši chovají. Tak, jdeme na další dotaz. Tak, pane Skálo, Lenin se svým nepem, Chruščov i Gorbačov prohlédli neefektivnost a posléze prohnilost sovětského socialismu, proto je chtěli reformovat, což samozřejmě nešlo. Nepleťte lidem hlavu, že socialismus je lepší než pluralitní demokracie a tržní ekonomika.
Možná pro vás, představitelé rudé šlechty. Na kapele, vy byste snad chtěl návrat diktatury proletariátu a vedoucí úlohy komunistické strany? V roce 1946 komunisti také slibovali, jak budou demokratičtí. A jak to dopadlo? Svobodné volby za jejich režimu pak už nikdy nebyly. Zdraví Ondra z Prahy. Tak, no, to je hodně otázek a Ondra by si zasloužil důraznou odpověď a detailně, ale tím bychom zablokovali veškerý čas. Takže komunisté chtěli československou cestou k socialismu, která byla jen trošku radikálnější variantou Benešova pojetí. Kdo zabránil uskutečnění tohoto plánu, byli strůjci studené války ze západu, kteří nás donutili totálně překopat všechno během velmi krátkého času a změnit nás ve zbrojovku, strojírnu a huť východního bloku, protože tady byla průmyslová kultura a průmyslová tradice vyšší. Který systém je efektivnější? No tak od roku 1948 do roku 1989 se národní důchod zvýšil 7x a průmyslová výroba 13x. Země byla zbavena bídy, sociálního ponížení, sociálních patologií všeho druhu. Polistopadový režim se k HDP z roku 89 doškobrtal v roce 2003. Jestli toto někdo považuje za ekonomický triumf, tak nevím, to asi nevyžaduje velký komentář. A pokud je o NEP a Gorbačova a tak dále, no, kdyby Sovětský svaz byl opravdu takové třeskuté nemehlo před Chruščovem, jak se to leckdo snaží líčit, tak by asi sotva porazil nacistickou mašinerii doprovázenou italskou, maďarskou, slovenskou, finskou a mohu jmenovat chorvatskou a tak dále armádami. A on je porazil nejenom obrovským nasazením sovětských vojáků, ale on je dokonce přečíslil už od roku 1943 i produkcí tanků, děl, letadel a tak dále, přestože na nacistický Reich pracovala chtě nechtě téměř celá kontinentální Evropa. Jestli posluchač nepovažuje toto za fakta, tak já nevím, prostě bavme se o faktech a ne o frázích. Tak já bych ještě dodal, že já bych samozřejmě nechtěl vládu jedné strany a to úplně jedno, jestli je to strana KSČ tehdejší, anebo jestli to byla v dlouhou dobu třeba ODS, nebo teďka ano, já jsem vždycky pro pluralitní demokracii, vždycky jsem pro skutečnou demokracii, ale nejsem nikdy pro totalitu, kterou my tady zažíváme. A toho, jestli byl socialismus životaschopný nebo nebyl, já jsem proti němu bojoval, ale snažím se být objektivní. Podívejte se, co za velké stavby se za 40 let toho socialismu vybudovalo v Československu. A podívejte se, co se za 31 let v tom též Československu, které už ani neexistuje, stačilo rozkrást. A to nemluvím o budování, protože se nevybudovalo skoro nic. Vždyť my už, prosím vás, nedokážeme opravit za 30 let ani pitomou dálnici D1. Ročně postavíme lehce přes 3 kilometry dálnic. Komunistická, jak se někdy říká, Čína, jich za rok postaví 9 tisíc kilometrů. Jinak s posluchačem v jedné věci souhlasit budu. Ano, není třeba nikdy příště to dovést do takového politického systému, který opravdu bonifikuje nějak a privileguje jednu politickou stranu. Ta musí svůj vliv uplatňovat metodami politické soutěže, politického souboje a hlavně politické iniciativy. V tom dávám při vší hořkosti nad tím, co se nepovedlo v minulosti, posluchači za pravdu. Tak já musím znova upozornit neodbitného posluchače, který se mi snaží dovolat do studia s utajeným soukromým číslem, aby zbytečně neplýtval energií, protože ho nevemu. Já jsem už říkal jednou, že utajená čísla, nebo tady například mi to ukazuje soukromé číslo, a nikoli v číslo telefonu, tak takové telefony já nezvedám. Takže teď se mi snažil dovolat asi 5x, takže máte smůlu, já takovéto čísla neberu.
Tak další dotaz. Dobrý večer. Nevíte, kolik rudoarmějců padlo při osvobozování Polska? Kolega Polák povídal, že Polsko osvobodili partizáni. Brada mi padla na pupek. Nemohl byste příště říct něco o Dolores i Barory, když je dnes na řadě Chruščov, ať se vyváží gender? Honza z Havlíčkova Brodu. Moc vás oba zdravím. Bleskově, při osvobozování Polska padlo na 600 tisíc rudoarmějců. Takže když se dnes k jejich památce polský nacionalistický režim staví někdy tak neuředěně, neurvale, tak se nutně zvedá prostě kufr. Dolores Barury byla velká žena, statečná žena, byl to lídr španělských komunistů. Její syn mimochodem padl na straně sovětské armády za velké vlastenecké války. Jinak Dolores Barury je autorkou, ona to byla už starší dáma, tak je autorkou o něch nesmrtelných slov, že lepší je zemřít v stoje, než žít v kleče. Ano. A do toho života v kleče nás teďka nutí globalisti, Evropská unie a tento systém. Je to tak. Ona měla přezdívku pasionária, od pasion, tedy vášeň, tedy žena plná vášně. A kdo viděl a pamatuje si film Němá barikáda, podle povídky Jana Dady, tak tam byl Španělák, to znamená český účastník španělské občanské války, a ten na tu barikádu napsal také známé heslo používané těmi vlastenci republikány, ano, no pasaran. Neprojdou. Tak zase se sem dosnaží dovolat člověk na soukromé číslo, asi neposlouchá rádio, anebo je tak tupý, že už jsem, nevím. Tak prý roztržku mezi Stalinem a Titem nakonec řešil Chruščov. Může k tomu pan Skála říct něco bližšího? Dík, Vladimír Černík. Tak on ji řešil po Stalinově smrti tím, že pozval Josipa Broze Tita do Moskvy a sám letěl do Bělehradu. Ta roztržka také je tématem mnohem strukturovanější, než se to dneska podává. Jugoslávské vedení chtělo po Sovětském svazu věci, které by byly velmi nebezpečné. Za prvé, Jugoslávie chtěla za každou cenu přijít k území kolem a včetně tedy italského města Terst. Mělo to sice určité historické i důvody, ale sovětské vedení těžko mohlo přijít do střetu málem vojenského kvůli něčemu takovému. Jugoslávské vedení bylo také velmi posedlé tím, že se má všechno hned znárodňovat a malovat na rudo, a chtělo také od Sovětského svazu v podstatě vojenskou masivní podporu řeckých partizánů. Sovětský svaz do tohohle nemohl jít. Nešel do toho, protože by to vedlo ke konfrontaci s těžkodozírnými prostě důsledky. K té roztržce došlo v těchto souvislostech. Byla velmi nepěkná, padala velmi silná slova z obou stran. Já jsem byl v Bělehradě v muzeu už v 80. letech, dokonce i v 70., kde zase oni také to líčili velmi, velmi silnými slovy, to, co prostě bylo ve vztahu k Sovětskému svazu a k našim zemím. Je to velká škoda, že k tomu došlo. Zpátky se to vzít nedá. Další dotaz. Dobrý večer. Jaký mají podle vás cenu nějaké poloviční uzávěry? Za měsíc bez uzavření montoven a hranic budeme tam, kde jsme dnes. A dál, Česká republika má u České národní banky celkem 3530 miliard devizových rezerv. Havlíček, Dlouhý, Kovanda, zdravím, Petr z Dětkasu. No, pokud je o ty uzávěry, které někoho uzavírá, někoho neuzavírají, já chápu, že se nemá zastavit průmysl, ale obávám se, že posluchač může mít pravdu. Už jsme si to říkali v Izraeli či v Čínské lidové republice, na to šli trošku jinak a ten efekt asi byl
byl asi větší, to znamená rázné umrtvení veškerého pohybu na relativně krátkou dobu a potom rozjezd naopak na větší ploše. Pokud jde o... Teď jsem ztratil nit... O té rezervy. Jo. No, já jsem se o tom zmiňoval z počátku a rád bych to možná rozvedl. Mě prostě zaráží, že stát, byť hlavně v České národní bance, disponuje značnými fondy, které teda na neštěstí jsou v měně, kde se to může ještě taksi nám velmi znevýhodnit, ale já nevidím jediný krok k rozvoji naší země, k posílení ekonomické suverenity a k zajištění obživy pro lidi, kteří oni přijdou. Nic takového není ani v Národním investičním plánu, který byl přijat před koronavirovou vlnou, a nic takového nepodniká vláda po mém soudu ani teď. Já si myslím, že dokážu představit velké průlomy. My jsme zemí, v které, a to lidé mnohdy ani neví, je několik oborů na velmi vysoké úrovni, ale je to na úrovni, je to v rámci univerzit a jiných prostě pracovišť, která nejsou podnikatelského typu. Mám na mysli nanotechnologie, soustředěné hlavně na Liberecké univerzitě v týmu profesora Jirzáka, robotiku a umělou inteligenci. A já prostě nechápu, proč stát nechává ty skvělé výsledky našich vědátorů v podstatě zobchodovat nějakými zahraničními podnikatelskými subjekty, proč se nechopí iniciativy, není grinderem velkých nových prostě investičních a komerčních průlomů na této bázi, které by dali práci spoustě našich lidí a by generovaly by obrovskou přidanou hodnotu, která by se vracela do České republiky a mohla by financovat její rozvoj. Jan Skalický, takto donedávna radní za ODS na Praze 5 a tak dále, my spolu máme kamarádský vztah a takový partnerský vztah, mimo jiné proto, že on zavedl velmi pěkný pojem. Neudržitelný nerozvoj. Mně se to hrozně líbí. Jako, že okřídlený pojem, že udržitelný rozvoj, to je ta koncepce OSN a tak dále. A Jan Skalický říká, že 31 let, a tím navazuju na to, co jsi říkal ty, Vladimíre, se tu odehrává neudržitelný nerozvoj. Ano. A to se naší zemi strašlivě vymstí. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, pane Skálo, dobrý večer všem posluchačům rádia. Já mám takový dotaz, já teda potřebuji poděkovat osobně panu Skálovi za to, že mi v mnohem otevřel oči a poskytnul mi odpovědi nebo materiál k přemýšlení k otázkám, které jsem už hodně dlouho měl ve své hlavě. Je mě dneska 55 let a celý ten život tak nějak jsem se zamýšlel nad otázkou, jak to bylo tenkrát v tom 68. Dneska samozřejmě víme, že ten názor té veřejnosti je jednoznačný, nějak pokroucený, ale proč tenkrát ti Rusáci asi jako zmobilizovali takovou sílu a udělali ten přepad. Jakože. A pak poté, co pan Skála začal v různých pořadech a setkáních vlastně popisovat tu situaci, která tady hrozila, tak je to vlastně za celý ten můj život jediné logické vysvětlení, které někdo kdy poskytnul. Jako, jo. Za to moc děkuju. Ale můj dotaz směřuje k tomu, když jste mluvil o tom rozdělení vlastně té Evropy mezi ty mocnosti po druhé světové válce. Chtěl jsem se zeptat, protože vy jste člověk, který znáte mnohé detaily, jaký byl zájem o přidělení Československa na tu či onu stranu, pod tu či onu velmoc? Jo? Jako patřili jsme tak nějak, nebo hlásili se k nám ten Západ, anebo jsme byli odevzdáni jako tomu východu, tomu Sovětskému svazu tenkrát? Děkuju, budu vás poslouchat v rádiu. Hezký večer. Tak fronta, respektive Evropa byla po válce rozdělena více méně podle toho, kde skončila osvobozenecká mise sovětské armády z jedné strany a americké armády a Britů a tak dále z druhé strany. Byť ne do detailu, jo, byly tam potom posuny určité, ale v zásadě to tak bylo. A Sovětský svaz nám chtěl v Mnichově pomoci, západní velmoci nás podrazili strašlivým způsobem,
klíčovým motivem české většinové veřejnosti po válce bylo již nikdy Mnichov. A tím se nemyslelo jenom, že se tam někde dohodne nějaký Chamberlain s nějakým Hitlerem. Tím se myslelo, že ta země musí být úplně jiná. Sympatie k Sovětskému svazu a k tomu, co dokázal už i před válkou, byly velké. A já bych velmi doporučoval si přečíst, co na toto téma psal třeba Edvard Beneš. Já to opakuju často a řeknu to i dnes. Zejména jeho knihu Demokracie dnes a zítra, která je sestavena na základě jeho přednášek na Chicagské univerzitě od února do června roku 1939. Tedy dávno předtím, než mohl vědět, kdo nás osvobodí a jak válka dopadne. A tam, už tam Edvard Beneš píše o tom, že Československo musí projít naprosto zásadní změnou. Že například nemají být privátní banky a nesmí být privátní zisk z bankovní finanční činnosti. Že má být znárodněn velký průmysl. Že má být vymahatelné právo na práci. A velmi rozsáhlý systém sociálního zdravotního pojištění a tak dále. A Sovětský svaz si vydobil obrovskou autoritu nejenom svou osvobozeneckou misí, ale tím, že se v době, kdy na západě běžela gigantická ekonomická krize, on bouřlivě rozvíjel. Takže to nebylo, že by nám to někdo jako vnutil. Konec konců sovětská armáda opustila naše území do listopadu roku 45. Pak tu probíhal regulérní politický střet. Do něj samozřejmě vstupovali i obě supervelmoci, ale vstupovali do něj politicky. Nikoli, to nebylo, že by tady vojensky mohli něco jako zařídit. A je fakt, že prostě obrat doleva u nás vedl k tomu, že volby vyhráli výrazně prostě komunisté a ostatní partaje skončily daleko za nimi a tak dále. Ten vývoj další je znám. To není o tom, že by někdo někomu něco přidělil. To je prostě o logických následcích Mnichova okupace, války a osvobození a jejich odrazu ve většinovém veřejném mínění a v politické struktuře. Oni se ti tři vůdci té koalice, tedy Churchill, Stalin a Roosevelt, nejdříve sešli v Teheránu, kde hovořili o tom, jak porazit Němce. A když viděli především Britové, ale i Američani, že Rudá armáda jede a je rozjetá tak, že pokud by neotevřeli druhou frontu, o kterou Stalin žádal hned po začátku vypuknutí války s Německem, tak že by se zastavili ruské tanky až u La Manche. A tak se potom sešli se na Jaltě. A tam se dohodli na jaltském jednání, já mám o tom krásnou knihu, se dohodli na demarkačních čarách, kam až půjdou americké a britsko-americké jednotky, oni tam byli Kanaděni, Australani, zkrátka západní spojenci, a kam až půjde sovětská rudá armáda. Měli se setkat u Torgau na Labi. A protože tady byla samozřejmě operace Berlín, o kterou strašlivě moc stál nejen Stalin, ale i například Montgomery, na rozdíl od Ike'a a Eisenhowera, no tak padlo Československo do sféry vlivu vítěze Sovětského svazu. Takže to bylo na základě demarkační čáry, která vedla tady u Rokycan. Jo, nic jiného v tom není. Tak, tak. Tak, dotaz na tebe. Dobrý den, viděl pan Skála sérii dokumentů České století Roberta Sedláčka a jaký na ně má názor jako historik? Ptá se Jan ze Zlína. Musím říci, že když nahlédnu z části do podobné produkce a zjistím, že je vrchovatě tendenční, tak si raději čtu zdroje primární od lidí, kteří se účastnili velkých událostí, popisují je na vlastní oči a nezdržují se podobnými těmi. Slyšel jsem o tom řadu komentářů. Když jsem zaznamenal, že jde o velmi tendenční přepisování dějin, tak jsem nemarnil čas sledováním toho seriálu. Tak a tady mám SMS-ku pro tebe přímo. Zdravím vás srdečně. Mohu potvrdit slova pana Skály. Já jsem se nechal očkovat včera a dokonce všechny diplomatické osobnosti se nechali očkovat v únoru Sputnikem, píše Milan Santa z Petěrburgu. Ah,
Tak děkuji za slíbnou zprávu. Tak a ještě tady vememe, ještě už sice je 9, ale ještě vemu tady tady Čech koupil Ivermectin. Že jo, Ivermectin koupil. Otázka na tebe, jak vnímáš tlak na omezování svobody slova? Děkuji za pořad, ptá se Vojta. Ten tlak je mimořádně silný, má naprosto skandální projevy, vypínat americkému prezidentovi si mikrofony nebo vysílání televizní, když hovoří, tak to je něco, co překračuje všechny meze. U nás také prostě se řadě lidí stává, že jakmile na svých elektronických zdrojích zveřejní něco, co se nehodí do krámu, tak minimálním jaksi krokem, který následuje, je poznámka, že se nedoporučuje, aby takovým zdrojům se poskytovala inzerce, protože nejsou jaksi dostatečně košer. No a některým se stává, že se jim vypínají v podstatě jejich weby a tak, jiné prostě informační zdroje. Děje se to ze zákulisí, to není žádný cenzor, jak za Alexandra Bacha, který prostě kam by se přišlo a bylo by mu vidět do tváře. Tohle je zákulisní, ta s pomocí moderní techniky, která samozřejmě dosáhne mnohem dál a přitom na povrchu, jako se všechno jeví, že se nic neděje a že tu máme velkou demokracii. Obávám se, že tlak na omezování svobody slova bude narůstat se čtvercem problémů, které s tou krizí prostě budou přicházet. Ti, kdo tu krizi zavinili a kdo z nich chtějí vytřískat kapitál a zneužít k jakémusi velkému resetu, budou nepochybně brát pod krkem i svobodu slova. A já bych ještě úplně na závěr, Pepo, dodal, že pokud se v říjnu dostanou k moci a premiérem bude Pirát Bartoš, který se tím už vytahuje, už se cítí vítězem voleb, tak si můžete být jisti, že weby a stanice, jako je třeba Svobodné rádio, takže skončí, protože ty nás okamžitě všechny vlastenecké weby zatrhnou, všechny vlastenecké média, jako je Svobodné rádio, zatrhnou, zrušejí nás a oni nás nezrušejí tím, že by nás vypli. Oni nás zrušejí tím, že nám dají třeba milionovou pokutu, když budeme vysílat. A kdyby jsme vzali milion, že jo? Protože se oni bojí pravdy jako čert kříže. A proto je potřeba dělat všechno proto ve volbách, aby se tato parta pirátů, kteří podle jak dosud platného námořního plánu zákona by měli skončit na ráhnu, tak aby se nedostali k moci. Protože to, co by se potom dělo, Pepo, to by jsme se teda všichni divili. Máš bohužel pravdu. Takže díky, že jsi si na nás udělal čas, já se zase za čas nějaký ozvu. Máme tady spoustu témat, které bychom měli probrat. Tady například nám říkal, že bychom se měli popovídat o Dolores Ibaruri. Tak ono, oni sice nějaké informace jsou, ale zase toho není tolik. A mohli bychom si taky popovídat o roli Gorbačova. Protože to byla, určitě, to byla velmi, velmi neblahá osobnost, která vedla k tomu, co tady dneska vlastně máme. Takže, Pepo, díky moc, že jsi si udělal čas, já se říkám zase ozvu a přeju ti hodně zdraví, opatruj se proti covidu, protože to je svinstvo a zase nikdy naslyšenou. Děkuji moc za pozvání a děkuji za přízeň nejen tvou, ale i všech posluchačů. Hezký večer. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou a my si teď pustíme na závěr písničku. Já se potom s vámi taky rozloučím, nebo já se respektive rozloučím s vámi už teď a přeji vám, aby se vám další dnešní pořady a vůbec další vysílání Svobodného rádia líbilo jako dosud. Je to ode mě všechno a dobrou noc.